Na prvom mieste tento týždeň. Ideme spolu? Ideme spolu. Dobre. Takže víťazko tohto týždňa sa stáva. Veronika! A Tereska je samozrejme na druhom mieste. Tiež sa ďakujem moc. No, já jsem šla tady hlavně, abych si to užila a splnila jsem si můj největší sen. A Verči to samozřejmě moc přeji, protože byla mou konkurenci a myslím, že si to zasloužila. Veronika, aké je to vyhrát na kuple Maniačky? Úžasné. Jsem naozaj velmi šťastná, že jsem vyhrála na kuple Maniačky. Nakoľko jsem se do této soutěže nepřihlásila s cílem vyhrát, ale zažít něco nové a vidět tyto nákupné Maniačky z trošku z jiného pohledu. To, že jsem se přihlásila a vlastně jsem se neumístila, vůbec nelituju, protože já jsem ve svém světě, ve svém živlu, tady tímto prostě žiju a jsem šťastná, jak to dopadlo. Není jsem zklamaná určitě, Veronike jsem to přijala, a jsem jí dala také bodovanie, takže určitě byla pro mě vítězkou. To, že jsem se přihlásila do nákupných Maniaček, určitě nelutujem. Spoznala jsem naozaj skvělé baby, bylo nám super, týždeň jsme si užili veľa srandy a naozaj si myslím, že jsme tak ľudsky sadli, takže to byl velmi příjemný týždeň a přihlásila by som sa znova, ale s týmito istými babami. Aj keď som sa teda umiestnila na poslednom mieste, nákupné Maniačky som si veľmi užila. Úplne som unikla zo svojej každodennej rutiny a reality a určite by som to odporúčala každému si to vyskúšať. No, kto by to bol povedal na začiatku však? Víťazkou talianského týždňa sa stáva asistentka z Michaloviec Veronika. Gratulujeme.